Samek, potlesk! Čověče Mariáne, co ty, jak se připravuješ? Co děláš vlastně vůbec? Tak co, jak to připravuji, nebo co dělám? No tak jak se připravuješ a co děláš přitom? Tak připravuji se doma tím, že zpívám, sousedí zatím ještě teda nebouchají na dveře, ani na to, na okna, ani na stěny, takže zatím asi to je docela dobrý. A povolání? Taky? Povolání dělám vlakvedoucího, jinak hodně si to lidí plete, takže jako česky řečeno štiplístek. Ty jsi tam ten pán, já jsem vlastně Mariánovi tohle volala a tam se ozvalo, že na nástupišti číslo. Já jsem myslela, že někam jdeš, člověče. No, zrovna jsem jezdil jsem Řevnice, no. A pracovně, jsem si říkala. No, pracovně. Sakra, co dělá v práci takhle, když na nástupišti číslo nastupte do vlaku. Vlak je připraven k odjezdu. Byl. Hele, Mariáne, a když teda neděláš pracovně, tak děláš hudebně. Já jsem tady na tebe jednou už píchla, že jsi hrál v několika seriálech, že jsi byl hvězdou o nějakém muzikálu. Houby. Ale ne. Ne, ještě ne zatím. Tak V těch seriálech jako jenom kompars a sice mám tam nějaký menší No to je obrovská role, takovej kompars. Ale už tam mám i roličky malý, malinkatý, no, epizodky. Jo. A co se týče toho muzikálu, no. Tak hele, když natočej, nebo když napíšou Zachraňte Willyho 3, tak bych si mohl zahrát toho Willyho. To mi... Ale Marián, myslím, že to je taková životní role, ne tvoje? No, si myslím, ale on je hezčí. Ale asi je i lehčí, promiň. No asi jo, asi určitě. Tak ten gumovej určitě, jo. Tenhle určitě. Marián, ten nevím, no. Co dneska zpíváš? Tak dneska jsem si připravil písničku, snad měl bych jít, doufám, že neodejdu teda. Je to z písničky nebo z muzikálu Angelika, tak určitě to znáte. To chceš, abych jako já teď asi šla, že jo? Klidně tady můžeš Veronko se mnou dejít. Můžu tady, tak já si lezu do bazénu a budu tady s tebou, jo? Dobře. Tak jo. Marián, sami. Měl bych jít, už brána má, se otvírá, svět splývá v tmách. Snad měl bych jít, noc má se dlouží, kdo měl mě rád, ať svou duši slouží. Sám a sám, lásko má, já rád tě mám. Snad měl bych jít jen s tím, tváři tvář, já odcházím, jen žádnej pláč, loučí se váč a náčelník, ten vůdce váš. Já odcházím a snad bych měl jen pouze doufat, že cestu krájem mám se dát. Měl bych jít a touhy mé tu zůstanou, zbývá je smést. Snad měl bych jít a krásná tvář, tu krásnou tvář k mé líci dáš. Jen žádnej pláč, loučí se váč a náčelník, ten vůdce váš. Já odcházím a snad bych měl jen pouze doufat, že cestou
to nejsem sám, že cestou kráje mám se dát. Kráji mám se dát, mám Děkuji. Mariane, to bylo úžasné. To bylo pro tebe.